Já skutečně si myslím, že zastupuju koncesionáře. Už ne. Jo, a tam je střet. Už ne, to si myslíte, no. Tak, prosím, nechte. Prosím vás, já jsem tady... Já vás prosím, nechte každému možnost mluvit. Já jsem tady přišla dobrovolně. Buďte tak hodní a nechte mě promluvit. Já jsem o tom přesvědčena, že zastupuju koncesionáře a zastupuju jejich zájmy. Vy nezastupujete koncesionáře, vy zastupujete Občanskou demokratickou stranu. A v tom je ten problém. Takhle to nemůže fungovat, paní Dědečková. A to je důsledek toho vince, který tady vzniknul a který se tady děje. To je prostě vina zákona, vina rady a především vina parlamentu, který nepochopil, že že Českou televizi se nedá řídit politicky. Ta Česká televize musí být řízená odborně především a o té odbornosti se tady vůbec nemluví.